3D tiskárny jsou opravdu úžasný vynález, nemyslíte? Díky nim si můžete snadno vytvořit téměř cokoliv přímo z pohodlí domova. V závislosti na použitých materiálech si můžete vytisknout hračky, sošky, klíče, či dokonce pistoli nebo i jídlo. Co když vám to ale přijde málo? Co kdybyste si chtěli vytisknout třeba rovnou celou motorku? Může se to zdát jako až moc velké sci-fi, ale přesně to nyní společnost Naulep dokázala. Vytvořila vůbec první elektrický motocykl na světě, který je vyroben čistě za pomoci 3D tiskárny. Nejedná se však bohužel o kousek, který byste si mohli příští rok nadělit pod stromeček. Tento futuristicky vyhlížecí stroj je pouze ukázkou toho, co může Naulep vyrobit s použitím svého speciálního materiálu právě pro 3D tiskárny. Samotný motocykl dostal stylové jméno Nera a skládá se pouze z 15 vytisknutých dílů a navíc je plně funkční, takže to není jen hloupý modílek. Vytisknutá je přitom ku příkladu karosérie, samotný rám, vidlice kol, sedlo a dokonce i pneumatiky, ve kterých tak není napuštěn žádný vzduch. Jediné součásti, které nebyly vytisknuty, jsou všechny elektrické obvody motoru v zadní části stroje, světla, no a soustava baterií rozmístěných napříč celým tělem. Karosérie je přitom vyrobena z měkčího typu materiálu, takže je vysoce flexibilní a nezničí se tak snadno. O parametrech motocyklu se mi však bohužel nepovedlo vůbec nic zjistit. Maximální rychlost, výdrž baterií a podobně vám tedy sdělit prostě nemohu. Přeci jen jde pouze o předvedení toho, co lze pomocí tiskáren vyrobit. O samotný motocykl jako takový tady vůbec nejde. Což je ovšem celkem škoda. I designově se totiž podle mě tahle fešanda fakt povedla a ve videu jí to ve městě moc sluší. Už by si stačilo jen vytisknout helmu a vyrazit do ulic.